Ahoj, zdravě u hry Minecraft. Rozhodnu se, kdy vyšla 1.5, takže natočím video. Takže je tady. Dáme si game mode survival. Tady si dáme pomoc. Teď vlastně jdeme tady 98. Dáme bonus čest online. To je všechno, jmenoval se to. Jo. To be. Tak, máme krátý svět. Tady to video už točím po druhý, protože někdo mě vyrušil. Dál to nebudu říkat. Tak, pojď, zase padám. Jo, dobrý, ale příroda. Hop, tady by někde měl být pochoden, ale už není. No, dobrý věci tady mám. No, tady to pokátíme. Pokátíme ještě. Tady ten strom. A nějak skočíme do skínky. Trošku nakopeme kamení. Tak když vyšla 1.5, tak tam jsou úplně nový věci. Třeba nějaký vám ukážu. Jak už ty semínka, ale ten není bone meal, tak se to nějak jako odčarovává. To jo, to je děra. Je tam uhlí. Jo, a ještě na to nejsme vybaveni. Nakopeme ještě nějaký dřívě. Bychom měli s čím topit. Hop, hop. Skoč. No, tady zabijeme s tady tou sekerkou, tady tu krávu. Co to je? Dělej, stuhny. Už mi došla sekerka. Oh! Máme aspoň něco k jídlu. Rovnou udělám pochodně, aby jsme vůbec něco viděli. Hop. Ještě tady. Tak. 8 a já mám 7, to je škoda. 31 bude zatím stačit. A vydáme se dolů. Čoronimo! Tak bychom to nejdřív mohli zastavit. A tam. Když to můžeme. Tady pojď. Je to tam. Pochoděn. A jdeme. Počkáme. Než. Dobrý. Pojď, dělej. Člověk běž. Ti smátím. Dělám kung fu chvaty. Kopeme nějaký to železo. Aby jsme měli na brnění pořádní. Aby jsme byli chlapáci. Tady další železo. Tady osvítím. Celý svět. Jít hop. Ne. Hop. Takže tady železo hodně. A když už jsme tady nakopali 8, 9, 10. Bylo trošku nějaký lag, nebo by přestala fungovat myš. To nevím. Tady by ještě mělo být ještě jedno železo. Tak ještě nakopeme. Bychom ho mohli vypalovat. Tak. Stačí.
jdeme dolů. Tak. A tady další železo. Jo, redstone. To je docela dobrý. Sám bude hodit, jsou. Budeme potřebovat hodit toho redstone i láva. Jsem moc nechtěla potkat, ale když budu kopat tady, tak se mi nic nemůže stát. Co to vypadá a vidím tady zlato, diamanty, tady nejsou. Tamhle je lapis. Takže například jsem na kontroličku. Co dělám? Krafťák, co dělám? Tak. Crafting tablet. Crafting table. Co jsem chtěl? Jo, tady pec. Dáme rovnou 2. Vyfurnej se. Tak. Tak. Tady. Tady taky. Ještě opečeme potom nějaký maso. Zatím tady prozkoumám. Ne, moje. To zpátky. Jako budeme krást. Tak, zastavili jsme první vodu. To je úspěch. Tak, tady jsme mohli trošku chodit. Tak, tady si uděláme krumpář ironový a meč. Hrajeme na normál. A ještě jsem žádný netvora jsem neviděl. Zombíkány. Žádný nic jiného. A nic jiného. Tak. Dobrý. Tady je další železko. Počkej, já se kouknu. Ptys. Aha, písmu, takže to se omlouvám. Tam. Tak. Dobrý. Kde je další láva? Jak jsme hlubce čekat. Čko 12. Tady je nějaký diamont. Tam byl jenom redstone. A kvůli tomu nepůjdu tam až. To mi to nestojí. Tady to máme prozkoumaný, co hodím, pochodím. Ještě kam ještě. Jsem tady kopal nějak. A kostě. Ne! Fuj. Ještě se nahábnem. Papáme. Já schovat to železo. Au, ten má tref. Ne. Zpátky. Oh, klítek. Kde je ten píčus? Vrčeme se. Ocel. Pojď, bratku. No, nestřílej mě. Chci si tady stojí ten sloup.
skočím na něj. Ninja! Bojuji jako chlap s chlapem. OK, to je nápad. Tady dám to železo ještě. Nějaký apple si vezmu. Pochodně si taky vezmu. A zkusím nějak tady kopat, jestli něco nenajdu. Redstone. No, vykopu. Tak, ještě tady. Je diamant. Dobře. Dobře. Tak. Já a láva. Jsme mohli čekat. Ty diamanty si teď vykopu. A rychle poběžím. Tak, jeden. Vlastně nemám fortune. Jsem Pepík. Mám 2. 3. Tady jenom 4. Jo, jsou tady 4. A rychle běžíme. Hop. Ne. Fuj. Tak, máme 4 diamanty. Co? Pokrok. Za první den. 4 diamanty. A creeper. Jsem tě čekal. Jako, moc jako nemám rád. Dáme si koupel, tak ne. Tak si nedáme koupel, no. Společnou, to je škoda. Žádný skelet tady není. Tak, skočíme, hop. Tady vidím redstone. Tady se dělám tu vodu. Tady ještě. Tak, dobrý, už tam nic není. Vezmeme to železo ještě. Tady zůstalo. Diamanty nejsou. Už máme na krumpáč. Máme 4 diáče. Jaký hloubce. Jedenáct. Zkusíme tady kopnout. Prdíme to. Půjdeme zpátky od to základny. Asi nám stačí 4 diamanty. Nevím ani na co nám teď budou. Možná na krumpáč. A nic nám nebudou. Teď budeme nejdřív si uděláme enchant table. A ještě tu neteru. Teď, pardon, ty lagy. Tak a jdeme. Tak. Co jako stačí teď? Tady si dám uhlí. A zkusím se nějak dostat nahoru.
radši ty diamanty nevezmu, tady doufám nějaký ty schodiska. My se sem ještě mohli vrátit potom. Šli za náma nejde nějaký monstrum. Co je tady? Železo. Vykupu. Tady tudy jsme přišli. Ne. Tam vidím hodně železa, tak tam půjdu ještě než vykupu tady to. Ty zemi, jako se dá říct v Minecraftu, je hodně želízka. Tak. To je dobrý. Náhodou můžu mít jenom já. Lávopád. Lávopádek to nebude. Tam radši chodit. Dáme se fakt nahoru, už máme 21 železa, tam plus nějak 28. To je nějak 49. Jestli mě ještě počítat. A jak jsem vylez sem nahoru, kudy. Tak, pojď. Teď nevím, co mám říkat. Vykopat tak nahoru. Moc jako není do smíchu. Ty suroviny, to uhlí vykopu nějak, až se mu bude chtít. To nechci nějak zdržovat. Už máme na 39, nevím na kolika máme bejt, až já už jdu pro ty věci. Pojď, tady. Všechno vezmeme. Tak. Tady by mělo být nějaký želízko. Tak 33 železa plus 21 je 54, myslím. Běžíme nahoru. Tak tady už ještě vrchol. Jsme 50. Nějak na 60 se bychom má být, jo. Tak na 64.
Neviděl. Napátnout se. Tady vidím samý krávy, ale žádný ovečky, tyjo. Žádný ovečky, no. Pro tento díl by jsem to už ukončil. Je to teda první díl z té série z Minecraftu. Už nevím ani, co mám říkat. Už mi došlo nějaký slova. Slovní zásobu mám strašně malou. Musím najít nějaký příště, nějaký téma. Takže čau.